Začátek podzimu patří na okruhu ATP sérii turnajů v Asii. Ta letos odstartovala dvěma podniky úrovně 250, které hostili Changchou a Chengdu. Souběžně hraný týmový Laver Cup sice poslal většinu těch úplně nejlepších jinam, ale i přesto toho bylo v Číně k vidění opravdu hodně. Část z toho poodhalí naše tradiční tenisová hitparáda, která se právě rozjíždí. První zajímavá momentka je ze zbrusu nové akce v kalendáři mužské tour, kterou přivítalo 13-milionové Changchou. V úvodní rundě si tam proti sobě zahráli i Roberto Carbajez Baena a Corentin Moutet. Tenhle Francouz sice nakonec utkání ztratil, ale nejhezčí výměnu zápasu po několika nedorazech španělského soupeře překlopil pro sebe. Asi vůbec největším překvapením klání v Chengdu byly výkony neznámého Rusa Alibeka Kachmazova. Tenista, který vstupoval do turnaje ze třetí stovky žebříčku, to dotáhl z kvalifikace do semifinále a na cestě do něj přešel mimo jiné i přes nepoměrně zkušenějšího Chilana Jarryho, kterého předčil i v téhle šablovačce u sítě. Třetí pozici v našem výběru si zasloužil Kazach Michail Kukuškin. V Changchou sice čtvrtfinále s Číňanem Buem prohrál, ale v téhle rally dokázal, že i v 36 letech mu to běhá parádně. Dvě nejvyšší příčky tohoto vydání Top 5 si ale podmanil duel s Chengda, ve kterém Lorenzo Musetti bojoval o postup s Adrianem Manarinem. Francouz se sice v uplynulém období na kurtech trápil, ale tady byl papírovému favoritovi důstojným soupeřem. Tahle situace z koncovky prvního setu jest toho jasným důkazem. Stejný mač ještě jednou, jenom jsme se v jeho průběhu posunuli o něco dál. V tomto případě pro sebe jednu z mnoha atraktivních výměn získal Ital. Závěrečný úder tahal Lorenzo Musetti dokonce spoza svého těla a vykouzlil tuhle parádu, která od nás bere první místo. Jen pro připomenutí, tituly nakonec slavili v Changchou Chorvat Čilič a v Chengdu Číňan Shang.